jemné chvíle u monitoru a televizních obrazovek všem divákům internetové televize cesty k sobě. Je to neuvěřitelné, ale takové známé osobnosti, jako je Marie Pastelka Brožová a Markétka Vostra, ještě na cestách nebyly. Jak je to možné? No to přece není otázka na nás, to není otázka pro nás, ale pro vás. byli bombardovat telefon, <laughs> Jak to... Důležité je, že jsme ty cesty k sobě nalezli. Tak. A já bych se ptal, jak by dvě se nalezly? My jsme se nalezli tak velice intuitivně, protože jsme na různých veletrezích po sobě tak pokukovali a protože jsme obě dvě v jádru celkem introvertní, když to tak vůbec nevypadá, tak nám několik let trvalo, než jsme se oslovili navzájem a zjistili jsme, že kromě toho, že máme velice podobné složení planet v horoskopu a vidíme věci velice podobně, tak jako Markéta vlastně v tom slovu, tak já v obrazu, tak nás hned napadlo, že by bylo úžasné tuhle schodu a podobnost nějakým způsobem zrealizovat a spojit. A v podstatě to, co se má stát, já jsem takový zastánce toho nechat věci plynout, nechat procesy odehrávat a projekty přistoupit k nám, nikoliv někde tlačit na pilu a takhle to bude a jinak ne. Takže k nám přistoupila vize projektu, kterému se věnujeme už několik let a který se domnívám, že je svým způsobem ojedinělý, protože jsem nenalezla u nás Obdobu a ve světě netuším, vytvořit astrobrožury všech planet ve všech znameních tak, aby si vlastně každý mohl svůj horoskop sestavit přesně z těch znamení a planet tak, jak to má on. Jo? Protože když by někdo chtěl si najít svůj horoskop a velmi podrobně nacházet informace, co to všechno znamená, hmm. jako mít spoustu knih. Tak my jsme s Maruškou vymysleli tento projekt, kdy přesně na míru se každému se staví horoskop. Mě vždycky strašně mrzelo, že se astrologie redukuje na to sluneční znamení, že každý ví, v jaké je znamení, a to znamená, že zrovna v tom znamení při jeho narození stálo slunce. A přitom třeba pro ženu je daleko důležité znamení, ve kterém stála Luna nebo Venuše, tam jsou ty ženské kvality. Takže tam je velice důležité zjistit si, kde stály ty planety, protože každá planeta představuje určitý dar. Každý z nás má v sobě Olymp, ve kterém vládnou bohové, tak jak je známe z antické mytologie. A každý se stará, každá ta planeta se stará o určitou oblast našeho života. Takže třeba zrovna ta Luna, to je cit, vztahy, ta Venuše, to je láska, krása. Takže třeba zrovna v té brožuře o Venuších, která je ve všech těch znameních, tam máme návod jak být co nejkrásnější podle té své vlastní přirozenosti a to zrovna ovlivňuje znamení ve kterém stála Venuše. Když bych mohla doplnit ty ženské planety, tak samozřejmě jsme vytvořili i Lilith, černou lunu, což je taková obávaná obávaný bod v horoskopu, někteří astrologové s ní vůbec nepracují, ale já mám dojem, že ten věm je velmi častý té lilit. Je to v podstatě, když bych to měla velmi zjednodušit, tak stín na hodnotách, na charakteristických hodnotách toho daného znamení. A je to v podstatě, přirovnala by to ke sklepu, kdy každý z nás v těch vrstvách těch jednotlivých archetypů má tento sklep a je potřeba v něm jednou rozsvítit konečně. Podívat se, co tam vlastně uklidit a ty poklady, které tam samozřejmě jsou v podobě odkrytých hodnot toho znamení, tak vynést do vědomí a vlastně docelit osobnost tím, že se uh, tyto hodnoty, tyto schopnosti, talenty, možnosti integrují do přirozených potřeb, možností k používání. Jo? Jsou to vlastně nástroje pro ten život uh, a samozřejmě my potřebujeme žít ten svůj život tak, abychom se sami k sobě dostali. Tudíž čím méně neosvobozených archetypů je v nás, tím celistvěji prožíváme sebe sama a skrze nás pak mohou přicházet i mnohem širší možnosti, než třeba když jsme blokováni. V tomto případě je to lid v Beranu, tak je tam velké téma odvahy. Odvahy, průraznosti, schopnosti jít cestama, kterýma před náma třeba ještě nikdo nešel. Um, ale tam je právě stín na těchto hodnotách, tudíž uh, ty lilit v Beranu si potřebují svoji odvahu teprve osvobodit. No a pochopitelně, pokud se zdráháme osvobozovat, je to my můžeme Život nám dá spoustu časoprostoru k tomu, že můžeme osvobodit, ale pak přijde doba, kdy musíme. Kdy, pokud teda chceme něco naplnit, co jsme si dali do zadání, kdy si, tak musíme. A to samozřejmě v případě těch Lilith už, uh, už jsou velmi náročné situace, kdy to rozhodně není o dobrovolnosti, ale spíš vtažení do víru a teď se to tam s náma točí. Tam je taková velice složitá situace, kdy většinou ten stín představuje to, co na sobě nemáme rádi. Oni jsou to dary, ale ten život nás nějak naučil, že jsou to dary, které nepřijímáme. Takže buď ty vlastnosti potlačujeme, a dokud to zvládáme, dokud vlastně sami sebe dokážeme ovládnout, tak tyhle ty dary držíme pod pokličkou, ale potom taky někdy jsou situace, kdy jsme oslabení a ono to bouchne. Takže vlastně potenciál té Lilit pořád je v tom rozkmitu mezi tou potlačovanou silou a potom tou silou, která se urve ze řetězu. A to je obrovská škoda, protože nám to potom škodí, ačkoliv ve své podstatě jsou to hodnoty, které jsou pozitivní. Jenom prostě jsou to takové ty dary třeba příměrem od těch sudiček, které jsme dostali. Tak tohle je ta poslední sudička, co přišla nepozvaná, naštvala se a přinesla ty dary poněkud danajské. Ale právě co se mi líbí v těch brožurkách, je to všechno pojaté velice konstruktivně a pozitivně, aby člověk měl návod, jak to uchopit a osvobodit tu sílu, kterou v sobě má. Marketka, určitě u nějaký vzorový příklad, kdy došlo k nějakém osvobození skrze ale tak k tomu dokází, dochází každodenně, protože ty archetypy těch osobních planet, to jsou skutečnosti, se kterými každodenně vědomě zacházíme. Luna, jo? když bych našla tady, tady Lunu, tak Luna je taková ta povrchová nálada, která se velmi rychle mění. Sedat na lopatu Luně nemá význam, protože v tuhle chvíli je to nějak, za půl hodiny už je to jinak podle toho, jak Luna transituje. Jednotlivými znameními a ten tranzit je samozřejmě rychlý. Slunce, vědomí, v podstatě způsob prožívání životní cesty. Ta lilit, když bych měla mluvit víc o ní, tak muži se své lilit obávají a velmi často si ji projektují na své partnerky. To znamená, partnerka šílí, má záchvat, emocionální. A on zcela chladně na ní hledí a no podívej se, co vyvádíš, jak vypadáš, a, ale jsou to jeho emoce. Jo, On to má totálně zmražený, je v intelektu, je v rozumu a ona, v podstatě, jak je na něj napojená, tak mu předvádí přesně to, čeho on se nejvíc obává, protože to samé třeba předváděla jeho maminka, když byl malý. E, tudíž e, ta Lilith je víc podvědomým archetypem, než vědomým a Umím nám opravdu zavařit. Jo? Jsou tam takové ty větší katastrofy toho života, ty rozchody, ostudy, nevěry, tam je toho hodně. Odkud mě znáte? <laughs> no, tak obecně platí, že většinou právě to znamení, ve kterém máme tu černou lunu, tu lilit, prostě je znamení, které často mývají dominantní lidé, se kterými máme problém, protože oni nám pořád vlastně zrcadlí ten náš vlastně nežitý potenciál a prostě nám třeba ukazují, co my bychom také mohli, kdyby jsme chtěli. A pořád je nám to tímhle způsobem připomínáno. No já třeba mám černou lunu v rybách a ta je taková docela výhodná v tom, že se příliš neobrací ven. Ale o to je zhoubnější dovnitř, že člověk žije dva životy, jeden ve snu, tam si představuje a sní si o těch svých láskách a o těch svých možnostech a potom přichází ten svět té hrubé reality, se kterým se to naprosto neprotíná. Tak tam třeba vlastně návod, jak tuhle tu lunu osvobodit, je přes umění. Protože člověk všechno to, co má rád a po čem by toužil a co by chtěl vložit do toho dokonalého světa vizí a ideálu, který samozřejmě si může vytvořit sám pro sebe a tam je žít. Tak ono, tam je u nás s Maruškou zajímavé to spojení. My máme obě lilit v rybách na stejném stupni. Máme konjunkci vlastně, když si složíme ty naše dva horoskopy. Tudíž to společné dílo se víceméně nabízí, protože máme období, kdy se nám zdají stejné sny. Kdy se třeba potkáváme ve stejných místnostech a zřejmě tam sbíráme nějaké příští skutečnosti projevené v těch neprojevených světech. A Markéta slyší slovo a já vidím obrázek. Ani si nemusíme mezi sebou nějak procházet prostě schvalováním, protože to vidíme vlastně jinak, ale to samé vlastně z dvou různých stran. Když bych vzal ty obrázky, které jste malovala, že jo? Ano. tak oni můžou něco aktivovat jsou tak vlastně obrazy mají jednu obrovskou výhodu oproti slovu, že jsou univerzální. A v těch obrazech je vlastně určitá univerzální medicína, skrze kterou se můžeme dostat k tomu poselství. Takže když třeba máme s nějakým tím tématem v životě problém, tak ten obraz, když se na něj podívá deset různých lidí, tak si vezme to, co je pro ně pro něj zrovna aktuální. Tam nejsou žádné hranice, žádná omezení, nejsou tam vlastně problémy spojené se slovem. Takže už jenom ten obraz sám o sobě promlouvá k duši a může svým způsobem i léčit nebo přinášet nějaké nové vize a třeba i způsoby řešení. Je to zase jiný pohled na věc. Může probouzet věci ve sklepě? Já si myslím, že někdy i probouzí, protože přestože moje tvorba je vnímaná jako ve skleze pozitivní, tak když má v sobě někdo hluboký nepořádek, tak vlastně i když to je obraz, na kterém já nevidím žádný problém, tak on si ho tam najde. Protože když ten obraz je univerzální, tak každý si v něm najde to, co si sám přinese. Tarot astrologie, já pracuji metodou letitě, že propojuji tyhle dvě disciplíny protože se domnívám, že každá má určitý přínos a trošku z jiného úhlu pohledu, ale s brožurami, myslím, úplně tarot nesouvisí. Spíš možná ty určité znalosti za ty léta. Čili těch je 12, jo? Těch Těch Nebo... už je 60, protože máme vždycky, už máme pět řad, slunce, lunu, černou lunu, Venuši a Mars a to vždycky ve 12 znameních. Takže už teď vlastně z těch základních osobních planet nám zbývá jenom Merkur. Takže už teď si lidé mohou opravdu poskládat ten individuální roz... horoskop na to svoje datum narození. Jo, čili když je někdo ve váhách, tak dostane šest brožurek? Ano, ale v těch vahách bude mít určitě jenom slunce, protože ty ostatní planety mohly stát úplně v jiných znameních. Ty jsou jo. nezávislé na světě. To jsou pak zase ty nemovitosti nějaké, že jo. Nebo? No, tak to víme hmm. asi zase o domech, jo, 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 takže jo, jo, jo. tam tam slyším téma druhého domu. <laughs> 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 takže to by bylo třeba spíš doménou. Těch potom opravdu máme i brožurku. Teď pracujeme na ascendentech. Tak ten ascendent Aha. to je moment, kdy nám začínají ty domy a s nimi i třeba oblasti lidského života, ve kterých se ta daná planeta má možnost projevit. Hmm. Čili to jsou nejbližší plány. Nejbližší plán je právě dokončit ten ascendent, to je takový směr, kterým se chce vyvíjet ta naše duše. A potom Merkur, to je zase náš takový komunikátor a tiskový mluvčí. Způsob myšlení. Nejdřív jsme se samozřejmě vrhli na ty vztahy, protože ty řešíme úplně všichni, takže Mars a Venuše to jsou základní archetypy ženské a mužské. A od těch se třeba vyvíjí i naše vztahy, třeba pro ženu. Je důležité vědět, v jakém znamení má Mars, protože zřejmě tam bude lovit toho svého partnera, který nějakým způsobem stimuluje a je jí předurčen tím horoskopem. Tu oběť, no. <laughs> no, nějak se v něm vidí a on v ní rezonují na sebe. Je. Možná by bylo dobré ještě vydat jednu příručku, jak se vyznat v těchto příručkách. To už samozřejmě máme. máme. dostanou lidé podrobný manuál, jak s nimi zacházet. Aha. Jsou to takové brožurky na použití sebe sama. Někdy si kamarád astrolog od pana Boha udělal takovou sestavu, že když je žena v tom znamení, co to pro mě je dobrého a co to pro mě je špatného, taky není špatné, že jo? No je to sestava určitých vlastností, které prostě nacházíme někde okolo sebe a zřejmě nacházet potřebujeme. Hmm. Svého času ten člověk, ten jezuita, jak se jmenuje, Krigar, říkal, že přeci to je blbost, ta astrologie, že přeci ty planety se mění a jaký to může mít vliv, že jo? No víte, co každý věří čemu chce, tak jo. tak už to je na tom světě, ale my třeba, když hledáme lidem ten, tu sestavu těch jejich astrobrožur, tak je úplně neuvěřitelné pozorovat, jak třeba v rámci rodiny, když to člověk hledá pro celou rodinu, mm -hmm. se vám určité témata se vám opravdu promítají a jo. prolínají, takže tam už vzhledem k tomu, že to děláme hodně dlouho pět let, tak vidíme, že to není náhoda, že to už přesahuje teda tu pravděpodobnost té náhody. A samozřejmě, také zajímat se o astronomii je úžasné, ale je to jenom polovina. Jo? Je to ta hmotná záležitost, spočítatelná, dohmatatelná v nějakých faktech, ale astrologie, duchovní náboj té astronomie, je to stejně jako matematika. Je to jasný. A numerologie, duchovní náboj, chemie, alchymie. Takže ono je ideální se zabývat oběma polovinami. Ono je to vlastně ta mužská, ženská energie, protože jako kdyby ta astronomie byla ta mužská doména, zatímco my ženy do toho vnášíme ty vztahy a tu psychologii. A už tam začíná ta astrologie. No, ano, když si člověk měsíc, Jaké je malinky vlastně, lehomky, že jo, v tom vesmíru a jaký má obrovský vliv, příliv, odliv, že jo, na člověka. Co mm -hmm. teprve ty velké planety, že jo, jaký ty musí mít vliv. No, je to taková bramboračka v různých <laughs> ingrediencích, ze které jsme byli vlastně stvořeni. A když máme možnost trošku si nastudovat třeba to, co nám dávají jako dary, Tyhle ty planety, tak potom ten náš život může být spokojenější, protože víme, kterým směrem se vydat. A samozřejmě, jaké my jsme se rozhodli vytvořit uh, osobní planety, aby to byl ten osobní horoskop, ale pak jsou planety společenské, transpersonální, samozřejmě nás taky ovlivňují na společenských no. úrovních, na duchovních úrovních. Uh, takže my ještě uvidíme, jestli budeme pokračovat v té cestě společensko-transpersonálních planet. Ale ty osobní rozhodně chceme dokončit v tomto roce Merkurem, to znamená tou schopností myslet, komunikovat, schopností, jaké informace potřebuji od vnějšího světa, jaké informace vydávám ze vnějšímu světu. Ten můj kamarád, tak jeho manželka musela. Rodit s hodinkama na ruce, protože on ani nevěřil sestřičkám a říkal, každá vteřina je důležitá yeah. při stanovení horoskopu. Já si myslím, že opravdu to dítě přichází na svět ve svém vlastním čase, že to asi se nedá tak úplně. Takže pro stanovení horoskopu je potřeba nejenom den, rok. Měsíc, ale i hodina to se minutem. týká toho ascendentu, tam je právě opravdu ta minuta může rozhodovat ten přechod z jednoho znamení do druhého, ten ascendent je velice zajímavý, že vlastně představuje určitou mapu, takovou doporučenou trasu po té mapě života, že tam máme možnost se podívat, kterým směrem se ta naše duše chtěla vyvíjet a, a také vlastně se nejlépe třeba chopit toho našeho poslání, které je tam někde pro nás připravené, ale někdy lidem trvá celý život, než ho najdou. Říkám, dneska je ten život hodně uspěchaný, ten čas se zrychlil, bude to jenom zajímavé čtení, ten člověk opravdu podle toho může změnit svůj život k lepšímu. Může. Rozhodně to může vzít za správný konec, protože ono těch, ta nabídka to je takový nekonečný švédský stůl, tam máme nekonečné množství nejrůznějších duchovních kurzů, ale člověku dá hodně velkou práci se v tom vyznat, zatímco tohle to je přesně dělané pro něj, na jeho míru. Je to prostě něco, co dostal do života a s tím je dobré začít. A já jsem se snažila to psát v podstatě světlá strana mince, temná strana mince. Protože obojí, obojí e, nás tvoří, tvoří naše bytí. A e, tudíž bych to možná vnímala i jako pracovní sešit pro svůj život, pro ten jednotlivý archetyp, pro tu jednotlivou vrstvu. E, protože když, jak jsem mluvila o té luně, to je naše povrchovka. Venus je pak vlastně je ta. Krása tohoto světa, to, co je venušské, to tvoří nádheru téhle planety krásu. V nás, ženách, ta Venuš je nesmírně důležitá. Pro, muži, pro muže samozřejmě to také jejich vnitřní ženský princip, který je hojně potlačován, protože by měli pocit, že kontaktovat se se, svým, se svojí citovostí může být složité, ale ona je to samozřejmě pro ně i. Moment tvorby, kreativity, inspirace, nápadu, výsledku, zase umění, krásy. Lid jsme mluvili, Mars, naše vitalita, akceschopnost strategie boje, strategie budování, ničení. Ideální je, když ty jednotlivé planety mezi sebou kooperují, to znamená Venuše s Martem, když jsou v nějakých příjemných, vztahových vazbách, protože pak jsou velmi pěkné projevené výsledky v takové té plynulosti. Samozřejmě mohou tam být i, být i napěťové vazby, což je už určitý tlak na to vytvořit, dát tomu vnějšímu světu ten produkt, ten proces, ale v každém případě vždycky je to velké dobrodružství. Prostě ten první nádech, ta přesná vteřina, je jako kdyby se do v uvozovkách určité zatím bez tvarosti vtiskl ten tvar, tam matrice to, toho časoprostoru a tím to bylo daný. Je to, je to Ty vítr do plachet, je to vítr do plachet. Duch uhum. Uhum. Jo, no. já, jako je zajímavé, že já jsem se vlastně těšil, že na Evolution na vás půjdu. Jako jedno z mála jsem říkal, že navštívím Evolution zrušili, že? byli Liběru. A vy sedíte tady. Budete dělat nějaké kurzy, semináře. Tak, děláme pravidelně semináře v Galerii Pastelka. Vždy při oslavě vydání další brožury děláme pro, pro naše klienty, zákazníky přednášku na téma dané. Takže v tomto směru určitě zase počítáme s tím, že teď ty ascendenty náležitě oslavíme. A ono, vlastně horoskopy nejsou jenom pro lidi, ale třeba pro firmy, že? Pro cokoliv. Že firma si může taky vzít brožurku a. Tam samozřejmě bude velice zajímavé pozorovat právě třeba to Slunce, protože to je ta vůle, ve vztahy, potom vztahy mezi dá se samozřejmě podle toho pracovat. Hlavně je důležité pro tu firmu, aby ty její jednotlivci si vybrali tu svoji sestavu, Ale... protože z toho už potom jasně vyplývá třeba, kdo s tím může lépe spolupracovat, kde najdou společné téma, co jim půjde snadno a co třeba jim nebude vůbec. Takže tam je to taky manuálné použití. A Česká republika taky má obrovskotné. To nepochybně. Kde se zrovna nalézáme? No teď je vůbec taková zajímavá situace, která vlastně bude ta vyvrcholí až v prosinci. A teď je zvláštní doba. Podivuhodný rok, můžeme se podivovat, ale já ho třeba astrologicky vnímám opravdu jako určitý práh lidstva, změna hodnot, změna hodnot vně nás i uvnitř nás. A Nechci všechno připisovat teď oblíbené dvojici konjunkce Saturn-Pluto v Kozorohu, ale ona bude dokonce i trojkonjunkce. V prosinci Jupiter-Saturn-Pluto to tady nebylo velmi dávno v Kozorohu. A to je zřejmě ta pomyslná nová cesta lidstva. Dobrá zpráva, Janku. Určitě. No ale momentálně to tak nevypadá, teda. Nebo a... ta bouřka znamená, že se vyjasní. Tak určitě se vyjasní. Ono se vždycky vyjasní. To jsou ty cykly. Yeah. To jsou ty cykly. Ono se vyjasní, ale vyjasní se nám, co ty hodnoty představují. Čistá voda, čistý vzduch, půda. Budeme se vracet k uvědomování si toho, že teď třeba máme všichni karanténu, nevíme, jak to bude pokračovat dál a téma jídla. Nejsme nikdo stačný když nám vypnou proud. To samozřejmě jsou nějaké, nějaké konspirační teorie, které určitě nemají žádnou platnost tuhle chvíli, ale každý z nás si může v tom klidu uvědomit, co, co je ten základ, co patří hmm. do toho základu. Ezoterici říkají, z hora chodí těžké energie, jsou čistky. Jak to souvisí s těmi planetami? No já to vidím jako něco, co vůbec není ezoterická záležitost. Je to um, prostě moment, který nás vrací k přírodě, k tomu, co je přírodní a přirozené. Zase nás to navrátí k tomu vážit si toho, čeho už jsme si odvykli vážit, protože máme všechno v supermarketu hotové a zabalené a nemusíme se o tu potravu a čistou vodu a vzduch nějak zvlášť starat. Takže teď nás to zase trošku přitlačí a je to zase jako v přírodě, když je nějaká bouře. Přežije to nejsilnější. Tohle bohužel taky si myslím, že není žádná vysoká ezoterika. Prostě to, co má v sobě tu vitalitu, to, co má opravdu houževnatost, tak přežije to, co právě takové ty slabší větve ty to asi smete. Já to i vnímám hodně, proč to teď tak kulminuje, protože máme čas ryb. Čas ryb je čas klidu. Je to vlastně završení celého slunečního cyklu, který se započal 21. března loňského roku, kdy se teda z vody na souš vydal že z ryb do berana. Je vždycky taková velice dynamická fáze roku, protože ono to představuje symbolicky takový ten evoluční zlom nebo zvrat, kdy se teda z život z vody vydal na souš, takže z těch ryb do berana je to vysloveně ten výstup do těch nejednoduchých podmínek takového toho primitivního bytí. Pak samozřejmě se kultivuje energie, různě se zobrazuje prostřednictvím toho vědomí, toho slunce, jak putuje těm 12 znameními. A v rybách se završuje vše, co jsme vlastně v tom cyklu zažili. Završuje, propouští, rozpouští, odpouští, vypouští, zpracovává všechno to, na co v tom letu, v těch ohnivých, vzdušných znameních, kdo by si dělal čas na to, emoce zpracovat, zpracovat myšlenky. A tenhle rok je vyjimečený možná tím, že potřebujeme zpracovat velmi dobře to, co se nám dělo, loni i letos. A tak máme nařízený klid. Prostě ta izolace je daná a je najednou ticho. Je ticho v tramvajích, protože všichni bojí mluvit, aby něco nenadechli. Já žiju na malé straně bez turistů. Ano, jsou tam turisti, ale v rozumné míře, tudíž se tam dá žít. Není to podivný skanzen, kde prostě proudějí davy lidí, které nezajímá třeba z větší části i architektura, krása, starobilost. Přijeli se třeba opít levně, nevím, e, a nebo si to nafotit, aby si to pak třeba nikdy nepustili. E, těžko říct. E, teď je tam klid, a ticho a běžný život. A já se domnívám, že teď je doba, kdy my opravdu máme ocenit zase ten klid a to ticho. Jo, to jo. Teď tak doba, kdy, kdy jsou ta volná a karantény, ta úplně nahrává na ty klidy. No. no, já to vidím na sociálních sítích, tak jak nás sledují ty naši příznivci, tak tam pořád dávají příspěvky o tom, jak si konečně užívají klid s rodinou. <laughs> jak konečně, když nemusí chodit do práce yeah. a nemohou chodit za kulturou, tak yeah. vlastně tráví ten kvalitní čas s dětmi a vlastně zase žijí to, co dřív bylo naprosto přirozené, ale teď se z toho stává vzácnost udělat si tu snídaně s těma koblihama, mít mm. časy dopít tu kávu, ne v tom poklusu. My jsme se dostali opravdu do virtuálního světa, ve kterém vlastně většina lidí se veze na nějakém bláznivém kolotoči a, a vlastně nemá ani čas se na ten svůj život podívat z odstupu, tak teď je ta pravá příležitost. Ano moc ani totiž nelze v dnešní době vystoupit z těch kolotočů, protože to ekonomicky, kdo to dá si vystoupit na měsíc z kolotoče? Takže opravdu je to velice zajímavá doba, která samozřejmě pomine. Věci se vrátí k normálu, ale ten věm zůstane. Jo, věřím, že na tyhle ty uhelné prázdniny budou děti vzpomínat s láskou na celý život. A učitelé taky. <laughs> Nepochybně. Ale to je taková ta skupina lidí, kteří opravdu si to mohou užít bez těch starostí o tu hmotnou stránku věci. Víte, já si myslím, že nakonec se zjistí, že místa by byl propad HDP, že zroste. <laughs> Je to někdy v té ekonomice paradox. Že jo? No, ekonomika, ta je taky vlastně velice organická. To není to není věda, ta, ta má blíž k té astrologii, ano, než k té astronomii. Souhlasím, naprosto. A 72 géniů merkurské sféry. S tím pracujete? Ne. To je můj oblíbenec, pan Boučka. Uh -huh. On tam hledá ty génie. Ta duše, když při se stupuje, tak Odpovídá, odpovídá genius, to se taky počítá podle těch uh -huh. nemovitostí a tak. A pak vám přisluší jeden ten genius. Je to nádherné, protože když si vezmete pak Bardona v uh -huh. tak on namaloval i obrázky k těm jednotlivým geniům. A když ho dešifrujete, tak vlastně zjistíte životní úkol. Je to je fakt zajímavé. Tak Bardon byl velký mystik. Jo, jo, jo. Takže. Eh, Tarot už vůbec? Tarot pořád. S tarotem no, on... já pracuji každodenně. No neřeknete nic ani slovo. <laughs> tak teď se hlásím ke slovu, Pracuji s tarotem každodenně s klienty. Pro mě tarot je životní styl, takže možná ho neprezentuju až tak, protože když něčím člověk žije, tak to vnímá jako svoji součást. No dobře, ale já jsem čekal, že řeknete, tak já jsem si ráno hodila ty karty a Teď mě vyšlo, že dneska jako. Já to beru tak, každý máme určité dispozice k nějaké, dejme tomu, odbornosti, a já jsem samu sebe pasovala na odbornici na vztahy. Takže když se mě ptají na politické souvislosti, nebo přesně jak to teď bude s koronavirem. Samozřejmě, nějak to bude, nějaké výhledy jsou velmi pozitivní, ale chce to svůj čas a je to nějaká prostě křivka, kulminace a pak se to postupně bude vztřebávat, opouštět nás to. Ale já s klienty a klientkami pracuji hlavně na téma vztahovosti a samozřejmě nějakých pracovních uplatnění, nějakých poslání životních. No, to je právě ta otázka, proč je dneska tolik singles. Vy jste přes ty Ta je taková doba. Já bych hodně vnímala to, že tím, že člověk se dostal na oběžnou dráhu, jako kdyby tím takhle odstartoval věk vodnáře, symbolicky, fakticky, věk vodnáře je způsobem o singles, o svobodě, o tom, že my, my ročníky, který jsme randili a telefonní budky byly dřevěné a většinou měly utržené sluchátko, tak si nedovedeme představit moc, že dneska vnímáme to jako nesmírně hezký čas a vzpomínáme. A dneska ta virtuální, to virtuální propojení těch mladých, kdy oni si píšou cokoliv přes, nebo cokoliv přes ty SMS, ale v podstatě se združují zejména přes ta média, tak to samozřejmě za nás naprosto nebylo a my to vnímáme jako, že jsou ochuzovaní, ale ono, je to, ono to souvisí s tímto věkem technologie, osvobození, ale oddálení se od toho, co my vnímáme jako lidství. Nebo co jsme ještě hodně prožívali, protože v době socialismu ty rodiny byly hodně semknutý, protože v ně toho moc nešlo, tak spíš to bylo uvnitř ty děje, vztahy, samozřejmě někde to bylo šílený, někde úžasný, ale ta doba vodnáře tohle tak zvláštně jako rozmělňuje. Jsme na úsvitu, samozřejmě, tého, toho vodnářského času, ale to téma svobody, vlastního psychického prostoru, nezávislosti, moci dělat, co chci, je velmi aktuální. A samozřejmě, ženy už nejsou na mužích, z velké části ekonomicky závislé, nemusí si nechat líbit cokoliv, muži to samé, nepotřebují si nechat líbit cokoliv. Tudíž proč ne? <laughs> jo, teď ono to bylo, myslím, startované někdy v 50. letech, jo, ten věk svobody, vodnáře. Přechod z ryb. 54, 56 mm. mm. že jo. No tak Pak... ona ta, pardon, ta svoboda, ta má ještě jeden aspekt v sobě a to je svoboda volby. Třeba zrovna no. ten tarot, ten nám pomáhá právě v té volbě, protože každý den můžeme stát před nějakým více či méně závažným rozhodnutím a potom ten tarot nám může pomoci třeba i si podívat se na ty prognózy, které nás čekají, když se vydáme jednou nebo jinou cestou. Mně teda osobně tarot naprosto změnil život, protože já jsem dlouhá léta žila opravdu v přírodě a stranou toho veškerého společenského dění a tam jsem si v klidu tvořila. Dělala jsem výstavy a potom mi do života vstoupil Willy americký básník, který napsal ke všem 78 kartám Tarotu básně a mě si vybral jako výtvarníka, který by je mohl podle těch básní zpracovat. A já jsem k tomu Tarotu měla takový ten ostych a respekt, a když jsem si vytáhla první kartu, tak jsem si vytáhla Poustevníka, a to jsem v té době byla já. Yeah. Takže v ten moment, naopak, jsem si říkala: Tak tohle je téma, které opravdu člověka může vyvést. A zrovna třeba karta Poustevník, tam je taková postava, která nese Lucernu a v ní je světlo. Mm -hmm. A na tom mi přišlo fascinující, že to světlo je jakoby symbolicky slunce, které září jenom pro toho poustevníka, který tráví čas v tom samonaplnění a v té spokojenosti. A přichází určitý čas v životě, kdy vlastně vyndá to slunce ven, aby ta energie mohla zářit i pro ostatní. A to se přesně stalo v tom mém životě, když jsem si uvědomila, že ten dar, který člověk dostal, má zářit pro trochu víc lidí než jenom pro mě, abych si vytvářela tu, tu svoji rajskou zahradu spokojenou a šťastnou. A vyvedlo mě to na veřejnost z toho lesa, prostě do obchodních center, kde jsem kreslila velké obrazy. Jo. No, Tarot je úžasná věc. Jaký máte oblíbený? Já jsem svůj Tarot dlouho hledala a. Jednoho dne jsem šla, myslím, k dobře, jestli pamatujete, v celé té knize Dobra. Ano. Dobra byla taková svérázná žena a měla tam ten můj tarot, Vyčtarot, se kterým pracuji dodnes. On je graficky nesmírně jednoduchý, symbolika tam obsažená. V podstatě žádná není, protože samozřejmě ten tarot je zcela ucelený systém návodu na, na bytí, to ani nejde na život, hmm. na bytí bytosti. A uh, Takže já to mám rozdělené, na to samozřejmě symbolika tarotová úžasná, lze velmi dobře pochopit, oč vlastně tomu životu pro nás jde. Ale na výklad, na intuitivní výklad, mě vyhovuje ten vyčtarot, protože mě tam nic neruší. Já to vnímám jako takové dveře do toho příběhu. To znamená, když se přede mnou rozkryje ten osud, když přijde ta klientka, tak já chci, aby mi vůbec nic neříkala, jenom se zdvořilostně třeba zeptám, z jakého směru jede, aby jsme nemlčeli. Ale tak přibližně čtvrt hodiny mluvím pouze právě procházím těmi dveřmi do těch příběhů, do těch jednotlivých vrstev, co zažila, co zažívá. A samozřejmě tam i nějaká predikce budoucí, ale u toho tarotu je úžasné, že když v tuto chvíli to nevypadá úplně dobře, tak on nám řekne, ale když uděláš tohle, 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 tak to, co by tady byla katastrofa, může být modřina na koleni, projde se to, když se pochopí. Jo? Když to je to mohu pracovat na sobě a musím pracovat na sobě. Takže já se snažím vychytávat ty momenty, kdy když uděláte to, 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 ale je to svobodná vůle a je to v možnostech v tuto chvíli, ta proměna, tak pak to predikované, samozřejmě jsou tam nějaké úseky, kdy se musí projít, ale když se pochopí, tak Nemusíme rýt ústy brázdu. Což vnímám, že ten tarot je v tomhle neskutečně přínosný, že on pro nás má mnoho řešení. Ale samozřejmě karmu si potřebujeme odžít. Když se někdo nemůže rozhodnout, tak já mám takový příměr, že když by tady bylo 12 dveří a teď mi pořád nevěděli, který mi vej... do, do kterých vejít tak, aby jsme byli šťastní, spokojení. Ale ono za každými dveřmi balík s dobrým a s promenutím blbým na cestu, který se postupně rozbaluje, prožívá a nelze obejít sám sebe, nelze obejít své temné. Tudíž tarot velmi dobře dokáže rozpoznat, kudy jít. Nemusí to být pohodlné, ale bude to nesmírně vytěžující, obohacující kvantový skok třeba. Samozřejmě můžou se najít pohodlnější cesty, cesty, na kterých jsou zdánlivé výhody, které se ale časem mohou změnit v obrovské nevýhody. Takže to všechno Taro dokáže detekovat. Čili může umožnit vybrat si, jestli tu karmu prožít na to nebo v milosti. Že? Uh -huh. No to já mám samozřejmě nejradši ten svůj tarot, protože ten, na tom jsou dva roky mého života a my jsme se s básníkem Vilím Vocnem setkávali každý týden nad jednou kartou, kterou právě jsme měli možnost si z různých stran prostě představit. A zase ten můj tarot je určený, jmenuje se tarot v básních, pro lidi, kteří mají rádi barvy, kteří mají rádi smysl pro humor, protože je takový šťavnatý. Tam z toho hodně vychází, že nejsou dobré a špatné karty. Spousta no. lidí, kteří začínají pracovat s tarotem, dělá takovou tu chybu, že se obává věží a obává se smrti. A přitom velice pozitivní karta jako císařovna se může projevit velice negativně v jejich životě, pokud zrovna představuje princip, se kterým mají problém. Takže jsou to karty, které mluví i bez toho, že by člověk třeba znal tu obrovskou hromadu knih a teorií, které jsou zatím, tak to jsou karty pro ty, kteří se dostávají k tomu poznání přes ten svůj vizuální vněm. Tak to jsou úžasné informace. Bohužel se dozvíme na Evolution až na podzim, že jo? Mm -hmm. Takže ještě si, tak. že jsme to mohli. Na podzimní a... rovnodennost je to taková uchutnávka toho, co právě co bude. přináší hmm. tajemství, jak těch astrobrožur. Dobrá zpráva je, že na podzim tam už toho budeme mít víc, než máme teď. Ale ty astrobrožury zatím jdou koupit jenom v obchudku? U nás v Galerii Pastelka nebo na našich samozřejmě e-shopech. E-shopech jsou pod videem, budou odkazy na ty e-shopy, kde tohle jde koupit. Přesně tak. Děkujeme. Tak já vám moc děkuji za velmi zajímavé povídání děkuji, i za vaši přítomnost. A zase se někdy těším. Děkujeme. Děkujeme a krásný čas přejeme.